Hnutí ANO ladí zpracování ústavní stížnosti proti zpomalení růstu penzí. Nemůže tak ale učinit dříve než 22. března, kdy začne novela platit. Zákon dnes podepsal prezident Petr Pavel navzdory tomu, že on sám pochybuje o jeho ústavnosti. Někteří politici i politologové to označují za alibismus. Zákon snižující valorizaci penzí jsem se rozhodl podepsat. Průměrně o zhruba tisícovku méně než podle původních pravidel. Hnutí ANO tvrdí, že je snížení valorizace protiústavní a už pracuje na stížnosti k ústavnímu soudu. Budeme rozhodně žádat takzvané přednostní projednání a dokonce zvažujeme, že budeme žádat té ústavní stížnosti i ústní jednání. Opozice je přesvědčená, že nárok na předání vznikl penzistům už na začátku roku a vadí i to, že byl zákon projednán zrychleně v legislativní nouzi. To jsou samozřejmě pádné argumenty a obě ty roviny vlastně vychází z nějaké judikatury ústavního soudu z minulosti. To, jak vlastně přistoupila ta opozice k tomu projednávání v té sněmovně, trochu ty šance snížilo. Ta šance, myslím, není malá, naopak, zejména pokud jde o vyhlášení stavu legislativní nouze. Právník Ondřej Preuss se ale domnívá, že opozice měla šanci své argumenty ve sněmovně dostatečně prezentovat. Já myslím, že to budeme řešit v okamžiku, kdyby to nastalo. Samozřejmě, že by vláda respektovala rozhodnutí ústavního soudu. Je to ta poslední instance, která o tom má rozhodnout a podle toho bychom potom postupovali. Přezkoumat snížení valorizace chce také druhé opoziční hnutí. SPD tady ve sněmovně ale nemá dostatek poslanců. K podání ústavní stížnosti je totiž potřeba minimálně 41 podpisů zákonodárců. Tady není prostor na to, aby někdo politikařil, ale měli bychom společně spolupracovat na pomoci těm 3 milionům důchodců. Jsme schopni, a také to uděláme, podat tuto stížnost sami. Já tak s tímto návrhem půjdu na klub a samozřejmě tam se poradíme, co dál. Někteří politici i politologové vidí rozpor v rozhodnutí prezidenta Pavla. Ačkoliv zákon sám podepsal, pochybuje o jeho ústavnosti. Nevím, co si z toho mám vzít a vlastně ta třešnička na dortu je to, že v momentě, kdy my bychom tu ústavní stížnost nedali, tak by tu stížnost dal on, což by mě přišlo jako velký paradox. Pan prezident se zachoval jako chytrá hurákyně a podle mého soudu dost alibisticky řekl, ať to tedy rozhodne ústavní soud. Pak je všem otázka, k čemu máme prezidenta. Ten rozpor tam může na první pohled být, ale ten, kdo ví, jaká je realita, tak ví, proč tomu tak bylo. Ústavní soud nemá na verdikt žádnou lhůtu. Právníci ale očekávají, že by mohl rozhodnout v řádu měsíců. Daniela Habešová a Jana Socha, CNN, Prima News. A snížené valorizace důchodů se týká i nový bleskový průzkum agentury NMS Market Research. S pomalejším růstem důchodů od letošního června souhlasí 37% lidí, 55% je proti a zbývajících 7% neví.